Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. 48, 21, 80, 6, 19, 43, 76, 29, 62, 79, 55, 36, 15, 38, 60, 39, 13, 40, 75 a číslo 7. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 0, 2, 7, 5, 1 a 2. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.